Pamatuješ si, jak jsi tady byl? Já jsem tady s tebou nebyl asi. Ne, to není. To je podobné, ale že? A kdy ty jsi tady byla naposledy, Beruš? Já myslím, že jsem tady byla naposledy... Já jsem tady v tom... To jsem chtěla udělat takovou vrajstvacu doma. Já jsem tady byla naposledy, když jsme byli tady s Čumankem. A možná jsem tady byla ještě s někým. Čumán se houpal tady na houpačce, co tam je to? Takové playground. No, je tam. Tam je kousek takové malé playground. Teď je odliv, víš, Čuji, tak tam zůstala trochu voda, když byl příliv.